Při prohlídce vzorně vedeného rodinného alba se nechce věřit, z jakých ruin a doslova veřejné skládky odpadu dokázal tchán dnešního hospodáře, pan Ladislav Boháč, za relativně krátkou dobu znovu vybudovat a citlivě zrekonstruovat zdevastovaný statek, ze kterého byla rodina násilně vystěhována. Dnes je s přispěním další generace manželů Cihlářových jednou z největších včelých farem v České republice, vysoce perspektivním a stabilním producentem kvalitního českého medu. Na rozdíl od soudruhů, kteří si asi takto výsledky kolektivizace nepředstavovali, musím konstatovat, že je mi velikou ctí a potěšením takovéto krásné a úspěšné hospodářství spoluhodnotit a ocenit metou nejvyšší. Sedli jsme si s manželkou tamhle na ten kopec a dívali jsme se ze zhora na to a tak jsme se nějak domluvili, jo, že mi manželka řekla, no tak do toho teda půjdeme. No a v roce 1992 to teda začalo. No. Nešlo to rychle, protože nebyly peníze. Že? Na tyhle ty zahradě jsme tady začali pěstovat zeleninu, s kterou manželka jezdila do odolené vody. No, tam jsme to prodávali jako ve stánku. Musíš podotknout, že syn to teda odmítl, že to převzala dcera. Já sice jsem přiženil v roce 2000. Přivezl jsem si sem ty své tři včelstva. No a tím, že se tady dělala ta zelenina, to mě tak jako nenaplňovalo. Tak jsem si tady postupně budoval ty včeličky a postupně se to rozšiřovalo do nynějšího stavu nějakých 1200, co se zimuje, a přes tu sezónu nějakých 1700 včelstev. Jako obhospodařím tu původní výměru těch 45 hektarů, jsou něco tady pronajatý ještě, ale dneska jsem rád, že jsme to udrželi a vím, že to určitě bude přínosem do budoucna, kluky to baví a určitě to pojede. Taťka tadyhle ve svých 80 letech celou výměru poseká, v tom Forschlichtu 514, jo, bez klimatizace. Já mu dělám mechanika, já to opravuju a odvážíme všechno do výkupu. Možný vozím svačinu, obědy a jezdím i traktorem občas. Ne? U nás je včelařství tradicí, že jo, dědeče včelařil, pradědeče včelařil, tatínek včelařil. Ale člověk to uměl dělat v malým. Ty včely vlastně nosí medíček takhle vlastně do těch šesti úhelníčků. Když je ten med hustý, tak ho takhle vlastně zavíčkuje. A my, aby jsme ho vytočili, tak se to musí buď ručně odvíčkovat vidličkou, anebo strojově. Medárně pomáhám při vytáčení medu i ve včelách občas. A potom vlastně ten výsledný produkt, ten med, tak stáčím do skleniček. Prakticky celá distribuce je na mě toho medu. Z té základní produkce, kterou tady máme na farmě, to jsou ty medy květový a akátové. Pastovaný med je vlastně je květový med, kde se řídí krystalizace, aby ten med šel krásně roztírat. A my, aby jsme si rozšířili sortiment, tak vlastně do pastovaného medu přidáváme další suroviny. Rakitník z kořice do medu, zázvor do medu z višeň, z aroní. Pak je tady ještě lesní malina, je to 100% zdravý. Určitě v tom nám pomáhají moc zemědělci, kterým ty včely nevadějí a který nám jako vybírají ty stanoviště, kde můžou být. A to je asi takový ten největší kumš, postarat se o to, aby v těch včelách byla mladá matička, aby měli vyměněné dílo a aby měli co papat, o to je celá včelařina. To nejhorší, no. Co tady manželka neřekla, jsou papíry. A já bych to nechtěl dělat ani. No taky ne. Ono je asi důležitý říct, že celý ten chod té farmy funguje jako rodina. Já jsem přijatý na střední zemědělskou školu v Poděbradech. Tu bych chtěl vystudovat a pak bych chtěl tady dělat na statku včelaře zase. Já budu taky na zemědělskou školu do Poděbrad. Do budoucna to gro bude stejnak o tom marketingu, prodeji medu. No tak šťastný jsme. A jsem hrozně rád teda, že jim to jde. Říkám, že to máme ten úsek toho života prostě pučený tak, aby jsme to spravovali a předali dál. Pokud možno ještě v lepším stavu, než to bylo.